Takže čau, já jsem Špetiček a vítám vás u dalšího videa. Toto video bude 5 faktů o mně. Tak, a můžeme jít zatím na to. Tak, s čím začneme? Asi tímto. Já vůbec nesnáším a jenom jako určitě něčemu mi bude, ale prostě mě nebaví, zvlášť tady s tou učitelkou, kterou máme. Tak, další fakt. Šíleně miluju asi výtvarku. Mě šíleně baví, teďka jsme dělali něco zase velikonočního, dneska jsme dělali, teda v úterý jsme dělali kuřátka. Takže třetí fakt o mně je, šíleně jsem závislá na mobilu. To je jakože fakt jsem, no, pořád musím být na mobilu prostě. Nebo na tabletu, nebo prostě na nějaké elektronice. Jediný, když nejsem na mobilu, tak to je, když jsem venku. A když jsem samozřejmě ve škole. Takže tady to byl třetí nebo čtvrtý. Takže jdeme na čtvrtý. Šíleně nenávidím puchéře. To fakt jako ne. Prostě já chodím na balet a oni tam máme jako špičky a mně se dělají šíleně puchéře a navíc jsou mi malí. To fakt jako ne. Šíleně miluju mé narozky, protože dostanu nějaký dárek. Sice to nemám kam dávat, ale to je jedno. No, to je pátý fakt vlastně. No, tak to bychom měli všecko. Udělám určitě další díl 5 faktů o mně, možná budu natáčet i nějaký klukem nebo nějakou holkou, to fakt jako ještě nevím. No, tak to by bylo vše, takže mějte se krásně. Teďka, znáte Hogiho? Ten říká, mějte si krásně, skladejte básně a čusák. A mě to teďka napadlo. No, takže, jestli se vám video líbilo, dejte lajčíček, nevím, jestli ho vidíte. Pokud ne, tak určitě. Takže, čau, paues.